Adolfe, prosím tě, poznáš, jaký jsem si na tebe vzal pracovní oděv? Protože samozřejmě křest není teda žádná intelektuální záležitost, ale tvrdá dělnická práce. Tak jsem ti trochu napověděl. Je to slevač? Je to běžný pracovní oděv japonského zedníka. Má k tomu takový doplněk pro případ deště, abyste viděli na cihly, co jsou nad váma. Já teda dovolím v tomto, dovolím si, nebo co to mám. Promiňte, dovolím vám teda, nebo vůbec tak si dovolím vlastně tady nějakou takovou drobnou rýmovačkou se spojitským křtem. Jmenuje se překvapivě ta báseň. Nebude to bým báseň, ne, to už ne. Rudolfe, jak myslíš, že se jmenuje? Křest. No to je druhá varianta. A první je? Uvadíme. Ano, výborně. Získáváte CDčko. Rudolfe, hned jedno CDčko tady, protože to je jasný. To byla veliká ruka přítomnost. No. Chytrá holka. Teda, samozřejmě, ta zdravice se jmenuje Poletíme, poletíme, takže jste řekla jenom půlku, ale... Vraťte obal. Takže tedy, pánové, pro vás. Poletíme, poletíme. Napijem se, něco sníme, polejem tím, co zbyte, věk máme, jaký ctíme, poletíme, poletíme. V léty letím v času stínem, však písně i v obrysu línem milém, přinášejí zubatou radost, vítězí nad splínem, jak starci důstojně skákat smíme, poletíme, poletíme. Tobě, tebe, ti i my, naše, vaše, její mé, na křídlech se zvedáme, vždyť žijem, netrouchni víme, poletíme, poletíme. Johne, Georgi, Ringo, poletíme. Jako time teda. Hír, kam sváš san, náš fan, v městě nebýt sám, to užívat si smíme, poletíme, poletíme. Že fous v mařeně dříme o tom, nesníme, to víme, poletíme, poletíme. A tak vaše úlety, nad kukačkou přelety, nyní pozdravíme. Poletíme, poletíme. Rudolfě, tedy taky tý naší protestantský skupiny, tak víš, že se teda křtějí lidi, když se přijímají do církve a ne CDčka, ale tak, jo, a to přežijeme, viď. A čo? Nezranil jsem někoho tam tím CDčkem. Už se neozývám.